Dámy a pánové, já vás vítám u dalších Stationeers a udělal jsem velký skok, co se týče hraní. No, když jsme minule končili, tak byl den, no, měli jsme za sebou 21 dní, začínal 22. den, zrovna vycházelo slunce. Teď, když se podíváte do pravého dolního rohu, tak uvidíte, že je den 57. Jo, je teda jako noc zrovna. Ale má to svůj důvod. Ta základna, kterou jsem tam měl, tak byla prostě malá. Když jsem chtěl něco vyrábět, tak jsem musel do skafandru a ven a tyhle věci. A chtěl jsem tam jako ještě vylepšit třeba tu filtraci a tak dál. Takže jsem se rozhodl, že se přestěhuju. Stojím tady u kráteru, do kterého jsme přistávali, teď už můžete vidět kousek základny. V tom kráteru jsme původně přistáli, nebo myslím si, že tady, jo, to je celkem jedno. Podstatný je, že jsem i ten lander zrušil, ono když ho vezmete tady rozbruškou, a myslím, že je to rozbruškou, tak ho normálně jako smažete. Je dobrý si tam oddělat ty bedny a ty věci si přenést do základny. No a vlastně tady, myslím si, že tohle je místo, kde jsme měli právě tu filtraci. Jo, tohle je ten kráter, kam mi zapadly nějaký ty aloje. A když se tam dostanu, tak tady mám novou základnu. Můžete vidět, že je poměrně větší než ta předtím. A pojďme si v tomhle dílu udělat takový jako normálně se dělají room toury, když dojedete někam do hotelu, že? Ale pojďme si udělat takovouhle procházkou naší novou základnou. Hned tady máme solární panely. Vidíte, že solárních panelů jsem postavil trošku víc. Aktuálně jich mám 10, jo, 5 a 5 ve dvou řadách. Tady mám daný senzor, mám tady daný reader, writer, jenom aby mi fungovalo natáčení. A tady mám baterku, která potom z té jede celá ta základna. Nejsem si jistý, jestli ta baterka úplně už jako stačí, nebo jestli by to nechtělo třeba ještě jednu někde dát, nebo tak, ale to budu řešit asi až to bude fakt problém, když večer bude plná baterka a ráno bude prázdná. Jo, v momentě, kdy tu noc nějak ustojí, tak jsem asi spokojený. Tady můžete vidět, základnu jsem vlastně udělal tak, že ten vnitřek je 5x5 frameů, nebo 5x5 políček. Tady trošku probagovává se stěna skrz to okno. Ale to je u této hry normální. Je celá udělaná z oceli. Tyhle ty venkovní framey jsem použil železný. Jo, ono je to jedno, ono to nemá něco, že by ta základna pak víc vydržela nebo něco. Nebo aspoň myslím si, že to tak je. Takže jenom, abych to měl jako sjednocený. No, tady máme zemi. Jo, potom tady z této strany, když přeskočím díru, tak máme tedy tu filtraci. Můžete vidět, že jsem začal používat spreje, abych si ty jednotlivé trubky obarvil a díky tomu se v tom vyznal. Jo? Takže vím, že bílá je tam, kde je čistě jenom kyslík, zelená čistě oxid uhličitý, modrá je dusík a potom ještě tady vzadu mám červenou, což je vodík, respektive volatiles. Jo? Když se na to podíváme, jo, tak vidíte volatiles, dusík, uhličitý kyslík. Udělal jsem si větší zásoby těch plynů, prostě těžil jsem nějaký led, jo, rozpouštěl jsem ho a tak dál. Potom tady mám fialovou, což je mix volatiles a kyslíku. Jo, mimochodem u těch volatiles neříkám vodík. Je to z důvodu, že když se tady podíváte do plynů, tak tady sice jsou jako volatiles, ale je to tady vysvětlený, že je tady nějaká regulace, jo, že někdy je to označeno jako H2, ačkoliv je to podobný vodíku, tak to jako vlastně není vodík, protože když to spálíte, tak to nedělá vodu, pokud to teda nepálíte v tady nějakém speciálním zařízení. Pokud to spálíte samostatně, tak vytváříte jenom polutant, takže nějaké to znečištění a oxid uhličitý. Což logicky, když by to byl čistý vodík a vy to pálili s čistým kyslíkem, tak jako kde by se tam vzal ten uhlík, který by pak tvořil ten carbon dioxide, no, ten oxid uhličitý. Jo, tady vidíte mimochodem i tu rovnici,
Jo, že ze dvou volatil z jednoho kyslíku získáte tři polutanty a šest oxidu uhličitýho. Samozřejmě to bude asi jako molárně nějaká tahle rovnice. Jo, takže budu tomu říkat, budu se snažit tomu říkat volatiles. Těžko říct, jak je to přeložený do češtiny. No, potom tady z této strany já vylezu nahoru, protože teď jsme obešli vlastně základnu, teď jsou ty soláry. Tady jsem si dal schody, já jsem původně tu základnu chtěl udělat do roviny, protože tady byl kopeček, takže nakonec jsem ho vykopal a udělal jsem si tady radši schody. Sice je to trošku otravný, že když chci jít na tuhle stranu, tak tady buď přeskočím baterku, nebo to musím celý obejít. No, tady ještě co se týče energie, tak vidíte soláry ve dvou řadách. Ono to má trošku nevýhodu. V momentě, kdy slunce je poměrně blízko horizontu, tak tenhle ten solární panel stíní tomuhle solárnímu panelu. Tím pádem tenhle sice jede na 99%, ale tenhle, než slunce vyleze nějak trošku jako výš, tak nejede na 100%. Samozřejmě, co by se dalo udělat, tak vzít ty framey a místo toho stavět druhou řadu, tak to pořád stavět v jedné řadě až někam jako do nekonečna. Na druhou stranu, no, tak jako mít potom tady kilometr solárních panelů by mi jako přišlo ne úplně pěkný, takže jsem to vyřešil takhle. Hold ty soláry, prostě není to jako 10x500 W celý den, jo, je tam přes poledne, samozřejmě, když slunce je nahoře, tak svítí na všechny ze 100% účinností. Ale ráno a večer prostě ty jedny soláry trošku stíní těm druhým a není to úplně dobrý. Jo, co by se samozřejmě dalo, tak mezi ně nechat nějakou mezeru, třeba jedno, dvě políčka. Tím pádem by se ten úhel, kdy si stíní, trošku zmenšil, ale říkal jsem si, že to není až zas tak potřeba. No, pojďme se projít tady venkem. Tady jsem si dal pece. Jo, tohle je pokročilá furnejska. Ona funguje, no, v principu stejně, jako ta, co jsme měli předtím. Má jednu výhodu, že ty vstupy má takhle jako z boku, respektive vstup, a tady má potom výstup. Ono, když vezmete tu obyčejnou furnejsku a otočíte ji o 90 stupňů, tak taky dosáhnete toho, že má potom vstup a výstup z boku. Jediný co, tak potom to ovládání je jako povotočený, ale to je otázka zvyku. Výhodu má v tom, že tady má v sobě už integrované pumpy, což teda kvůli tomu potřebuje být připojená na elektřinu. Takže vy si potom můžete pomocí nějakých pump a regulátorů a těchto věcí teoreticky dosáhnout toho, jo, že já už ji mám vlastně připojenou přímo na to palivo. Takže co nemusím, tak do toho házet jako ledy, ale jediný co, tak prostě tady zezadu vidíte fialovou trubku. No, růžovou, no. No, ne, to je fialová. Tak jediný co, tak vy tady pustíte pumpu, napumpujete si tam, kolik chcete toho paliva. Samozřejmě se dá spočítat, nebo je nějaký vztah mezi tím, kolik paliva tam napumpujete a jaký výsledný tlak a teplotu vám to udělá. Takže s tím se dá potom pracovat. Jo, takže to odpálíte, ono vám to natlakuje. No, jako natlakujete to palivem, zapálíte, máte tlak, teplotu, smeltíte. Jo, a potom, když už máte dosmeltěný, tak pustíte pumpu, která vám to dostane z té pece ven, takže nemusíte řešit nějaký vlastní ventil, nic takového. Co já jsem udělal, tak mám tuhle tu žlutou trubku, která vede sem k těm radiátorům, s těma si možná ještě budu víc hrát, možná jich tady dám ještě víc, to ještě to není 100% hotový, že by tohle bylo to nejlepší řešení, je to pořád jako work in progress. No a tady mám zase pumpu, která funguje tak, že tady je analyzér, jo, je to lepší verze tady těchto budíků. Tyhle ty budíky vám ukazují maximálně tlak, tohle vám ukazuje tlak, teplotu, tady se na to můžeme podívat blíž, jo, tlak, teplotu i složení. A hlavně co, je to připojitelný do sítě, takže z toho ty data můžete číst. A tady konkrétně mám řídící logiku, která je tady na té stěně, jo, vidíte, že už je to trošku složitější. A je to proto, že vlastně řeším, že pokud je v téhle trubce, no, pokud v téhle trubce není žádný tlak, jako teď, tak to znamená, že nemusí jet pumpa, aby jela na prázdno, to je zbytečný. Pokud tam nějaký tlak je, ale je tam vysoká teplota, tak opět pumpa nefunguje. Protože já nechci, abych tady měl něco, co má prostě 1000 stupňů, tak bych nechtěl to posílat a skladovat v těch nádržích. Jo, protože ono, jedna věc je, že když smícháte
potom vodík, kyslík a má to určitou teplotu, tak, tak to jako samochytne. Tím pádem bych tady z tohohle potom mohl mít taky velkou prskavku. Takže to je jedna věc, proč si trošku hlídat teplotu v těch nádržích. Jo, ono teď to má nějakých 8 stupňů. Jo, vidíte, že to vyzařuje nějakých 30 joulů energie. Jo, teď to nevyzařuje, teď to dostává 30 joulů energie. Pravděpodobně jak na to svítí to slunce nebo od něčeho. To je celkem jedno. Podstatný je, že to palivo se samo teď nevznítí. A proto tady jsou ty radiátory, aby ten plyn, který je v té trubce, tak se ochlazoval. A v momentě, kdy se ochladí na nějakých, no nevím kolik, mám to tady nastavený v paměti, 320 kelvinů, takže nějakých 50 stupňů možná, tak se teprv zapíná pumpa a pumpuje to do těch filtrů a jako zase rozdistribuovává ty plyny do těch jednotlivých nádrží. Tady ten systém zapojení je stejný. Aktivní vent, když potřebuji odtlakovat bázy, pasivní, který přes pressure regulátor točí ten vzduch tady vevnitř. Tady navíc co, tak tady jsem si dal vlastně drtič ledu a ten krom toho, že má teda výstup na vodu, tak má výstup i na plyny. Tudíž já, když teď chci třeba jako zvýšit množství kyslíku v nádrži, tak nemusím tady trapně házet led na podlahu a čekat, až se to odfiltruje a tohle. Ale prostě to strčím do toho crusheru, ten crusher ten led pochroupe a pošle ten kyslík trubkou opět do filtru. Jo, tady na druhé straně zase pressure regulátor, který tlakuje bejsku. Co jsem narazil na takový problém, tak když máte tenhle ten mixér, který vlastně míchá dohromady kyslík a oxid uhličitý a pak ho žene do té báze, tak on dává, jako pumpuje víc, než je schopný zvládnout tenhle regulátor přepustit do té báze. Tudíž v téhle té trubce se vám neustále roste tlak. Já jsem to předtím neřešil a ten tlak narostl natolik, že ta trubka praskla. No samozřejmě v ten moment je to vyřešený. Jo, má to ten problém, že tenhle mixér potom jede dál. Tady vám to uniká ven a vy si vlastně vyčerpáte buď jednu nebo druhou nádrž. Jo, podle toho, která dojde teda dřív. Takže na to trošku bacha. Proto jsem to tady vyřešil tak, že jsem si tady dal ten analyzér, který tady vlastně měří tlak. Zase je tady někde k tomu nějaká řídící logika, už ani nevím, kam se mi umístil. Možná na střechu nebo někam, to je celkem jedno. Ale je k tomuhle řídící logika, která říká, v momentě, kdy tady je víc jak 5 megapaskalů, vypni mixér. V momentě, kdy tam je méně jak 5 megapaskalů, zapni mixér. Jo, můžeme to chvíli koukat. Vidíte, že se to odtlakovává, tak jak postupně ten tlak mizí do té mojí základny. A v momentě, kdy je tam 5 megapaskalů, tak se mixér zapne, natlačí tam nějakých jako 0,1, 0,2 megapaskalů a zase z té trubky postupně to odchází. Jo, takže jedna výhoda je, že ten mixér nejde furt a jenom se takhle jako vždycky zapne, vypne, zapne, vypne. Jo, a druhá věc, že vám to hlavně nepřetlakuje tu trubku. To je na tom to nejdůležitější. Mix aktuálně mám nastavený 95% kyslíku, 5% oxidu uhličitýho, abych prostě ten oxid uhličitý nemusel tam pumpovat ve velkých množstvích. Ono stejně reálně žádný věci nepěstuju, takže teoreticky by tam oxid uhličitý nemusel být žádný. Stejně co jsem se díval na Wikipedii, tak jako 5% oxidu uhličitýho je jako, no, není to smrtelná dávka nebo smrtelný množství. Jako smrt z oxidu uhličitého někde 25%, ale doporučené množství v budovách v České republice je, myslím, 0,15% nebo dokonce 0,015%. Jo, jakože nějaký reálně desetiny, ne procenta. Takže ono při tomhle množství, kdyby to bylo v reálu, tak vevnitř by vás minimálně jako bolela hlava, byli byste unavení a nebylo by to úplně ono. Jo, já samozřejmě, co bych mohl, jo, tak tady jako potřebuji to dávat C-čky, tak tady bych reálně mohl nastavit klidně i 2%. I to je hodně jako toho, co v reálu. Jo, a tady potom ten mix se postupně změní. Jo, nebo samozřejmě bych to mohl celý tím aktivním ventem prohnat dokola a ono by to změnilo rychlejc. No, co se týče rozvodu kyslíku,
Tady jsem si akorát dal páku, když jsem tady s něčím pracoval, tak abych to nemusel, abych tohle mohl zavřít, ten kyslík s tam vytáhnout, jo, abych zbytečně nestrácel kyslík tím, že rozebírám trubky, ve kterých něco je. Co je podstatný, tak já jsem ke každý té nádrži mám tady pressure regulator, respektive back pressure regulator, nastavený na 20 MPa. Je to proto, že ta nádrž vydrží 60, což nedává smysl. Jo, protože ono nastavil bych tam rád 60, ale ten pressure regulator umí maximálně 20. Když jsem nastavil úplný maximum, jo, vidíte, že když teď klikám, jako můžu to snížit, můžu to zvýšit, ale víc než těch 20 265 kilopaskalů tam nenastavím. Tudíž mám tady regulátory a ty fungují jenom proto, nebo ty mám tady jenom proto, že v momentě, kdybych tady teda natlakoval víc jak těch 20 megapaskalů, což je pořád třetina toho, co vydrží trubky a nádrže, jo, jako tyhle nádrže, ne ty jiný, tak pořád, jako, nebo takhle, v momentě, kdy tam bude víc jak těch 20 mega, tak se ten ventil otevře, jde to do téhle tý trubky a tahle trubka je tady zapojená na, na pasivní vent, tudíž tohle mi brání, aby se mi ty nádrže přetlakovaly a eventuálně se odbouchly. Jo, protože je lepší ztratit trošku plynu, než když vám bouchne nádrž a ztratíte všechen. Poslední věc tady k tomuhle, já tady tak jenom přeskočím, tak minule jsem to měl zapojený, takže vždycky ta ventilace šla zpátky do toho, řekněme, přívodního potrubí. Teď jsem to zapojil tak, že vlastně přívodní potrubí vede do jedné filtrace a z té filtrace to jde do další filtrace a z té to jde do další, z té to jde do další a na konci je opět mřížka, opět vent. Jo, takže to funguje tak, že v tomhle je směs v podstatě jakýchkoliv plynů. Tady se od nich oddělí kyslík, tady se od nich oddělí oxid uhličitý, tady se od nich oddělí dusík, mimochodem tohle bych taky mohl nastříkat. A tady se od nich oddělí vodík, respektive volatiles, a všechno ostatní pouštím ven. Jo, takže minimálně nějaký ty polutanty a ještě nějaký, myslím, oxid dusíku je tady. Jo, takže tyhle dvě věci prostě vyletí ven a ty aktuálně neskladuju. Samozřejmě mohl bych, postavil bych další nádrž, další filtraci, další filtry, zapojil, fungovalo by to. No, tady jenom takhle mám čerpací stanici, vlastně na palivo. Je to proto, že už mi došlo palivo tadyhle ve svářečce. Jo, takže jediný co, tak sem prostě cvaknete ten kontejner. Tady mám nastavený 5 MPa, zapnete regulátor. Jo, ono vám to tam nafouká 5 MPa paliva a můžete zas v klidu svařovat. Druhá možnost je vyrobit si elektrickou svářečku. Tak, tady máme klimatizaci. Ta funguje stejně jak minule, jediný co, tak jsem tam natlakoval dusík, protože to byl prostě plyn, který jsem měl. Vidíte, že tam i nějaký ten NOS, což by měl být nějaký oxid dusíku, jo, těžko říct jaký, ale jde o to, že on ten dusík funguje taky pěkně a je to plyn, který víceméně na nic jiného jsem neměl. Jo, takže tady v klimatizaci mám dusík. No, ještě tady k energii. Můžete vidět, že z baterky to jde do power kontrolerů. Já jsem si teď dal všechny power kontrolery tady jako na jedno místo. Takže když budu chtít něco vypnout, tak prostě dojdu sem, zapnu, vypnu power kontrolery. I jsem si je pojmenoval, abych se v tom vyznal, co je co. Tady je samozřejmě jeden power kontroler čistě pro ty soláry. Je tady jeden kontroler, který napájí jenom ty stroje, co jsou vevnitř. Jo, takový ty výrobní. Tenhle napájí ostatní věci, co jsou vevnitř, takže nějaký světla a klimatizaci a ledničku a já nevím, co ještě. Tohle je pro tu filtraci a tohle je čistě pro airlock. Zároveň k airlocku, co jsem udělal, tak tady nahoru jsem si dal beacon a vzhledem k tomu, abych ho mohl zapínat a vypínat a nemusel mačkat tlačítko tady jako na této věži, tak tady je jenom logický writer, který bere hodnotu z tohohle tlačítka. A v momentě, kdy zapnu tlačítko, tak když půjdu nějak, aby to šlo vidět, jo, tak nahoře se zapne ten beacon. Ten beacon je skvělá věc. Jedna věc, že vlastně vidíte v tabletu, kde je, ale já když kousek popoběhnu, tak zároveň tenhle ten statický beacon, ten přenosný to neumí,
tak on takhle svítí do dálky, jo. Vidíte to jasné světlo. Neskoušel jsem, jak daleko to světlo vidíte, ale byl jsem, neskoušel jsem tu maximální vzdálenost, ale byl jsem daleko 500 metrů a pořád to světlo jde vidět, jo. Proto jsem ten beacon vlastně dal nahoru na takovouhle věž, jenom proto, aby když vlastně jako nemusíte mít potom ten pad s tím trackerem, tak potom vidíte ten beacon i takhle na dálku. Tak, tady můžeme zasnout. Jo, airlock funguje úplně stejně jak předtím. Jediný co, tak místo malý nabíječky, tady mám větší nabíječku. Nic překvapivýho. Jo, samozřejmě tlakovat opět nechceme, protože mu to trvá dlouho. Co jsem si udělal, tak mám tady světla, které fungují tak, že v momentě, kdy jsou otevřeny tyhle vnitřní dveře, tak světla svítí. Jo, aniž bych musel řešit nějaký tlačítko, něco, tak mám automatický světla takhle. A asi první věc, co uděláme, tak já tady mám jednu z novinek, co jsem ještě neukazoval. Tak je tenhle ten stojan na oblek. Funguje to tak, že sem můžete dát helmu, můžete sem dát vlastně celý ten oblek a můžete sem dát i ten jetpack, co máte na zádech. A pokud to máte všechno připojený, jo, je potřeba tam řešit věci, jakože nějaký jako regulátory a tak, tak v momentě, kdy to máte správně připojený, tak vlastně vám to vycucne odpadní nádržku, kde máte oxid uhličitý, doplní vám to nádržku kyslíkem, právě tady na těch 8 megapaskalů, jak to mám nastavený, doplní vám to nádržku, kterou máte v jetpacku, takže se vám nestane, že byste nemohli jako dál lítat, a zároveň co, tak vám to i dobije baterky, protože je to připojený k elektřině, je to tady zaplý. Jo, takže tohle je poměrně šikovná věcička. Samozřejmě musíte mít základnu, kde máte dýchatelno, abyste si ten skafandr mohli sundat. Jo, samozřejmě musí tam být i teplota a tak dál. No, když to vezmu od tadyma, tak tady akorát mám přenosnou nádržku na vodu. Jo, jak jsem říkal venku, že ty nádrže vydrží 60 megapaskalů, tak na to bacha, tyhle ty nádrže vydrží jenom 10. Jo, je lepší je plnit třeba na 8. Stejně tak takový ty malý kanistry, který máte třeba v obleku a tak, tak ty taky nevydrží víc jak jako 10. Reálně bych je netlakoval víc jak na 8. Proto i tady vlastně ten kyslík mám nastavený na 8 megapaskalů. Jo, takže na to trošku bacha. Tady co se týče té vody, tak z té vody je tady napájených 5 těchhletěch políček, těch hydroponických trejů na pěstování věcí. Abych nebyl závislý, byť dobře, mám tady skla, takže když svítí sluníčko, tak není problém něco pěstovat. Ale abych nebyl závislý na sluníčku, a chtěl jsem si to spíš jenom zkusit a ukázat vám to, tak můžete si vyrobit tuhle tu grow light, které když zapnete, tak vlastně je to takový nějaký ultrafialový světlo. Nebo jako nejenom ultrafialový, ale má velkou složku ultrafialové části. A v momentě, kdy já bych tady něco vzal a zasadil, mám tady třeba nějakou bramboru. Jo, když tady dám bramboru, tak vidíte, že ona roste, i když je noc. Jo, teď bude někde kolem půlnoci. A když už tu bramboru držím v ruce, tak já je sním. Protože co jsem zjistil, tak pěstovat jídlo se v podstatě jako... Ne, že bys to nepotřebovali, ale nevyplatí se to schovávat. Jo, protože... Tak, tady dopiju vodu, nechám si to naplnit. Protože vy sice si můžete udělat ledničku, ono to jídlo v ní vydrží díl. To je pravda, jo? Že brambora se vám neskazí za 3 hodiny, ale třeba za 20 hodin. Myslím si, že to jsou hodiny reálného času. Jo, ne asi hodiny ve hře, protože 20 hodin ve hře, jakože ty místní jeden necelý měsíční den, tak to by se kazilo rychle. Ale o co jde, tak vy máte ze začátku tyhle ty 3 konzervy, jak vidíte, tak jednu už jsem dojedl. V jedný je pořád ještě 100% a ta jedna má 82%. Dobře, 80%, když se najím doplna. Takže vy co pak reálně jako můžete dělat, jo? Mimochodem konzervy se nekazí. Jo? Takže já teoreticky tu ledničku mám tady jako vyplou. Jo? Vidíte, vyplý vypínač. Takže ji používám spíš jako jenom takovou jako designovou skříň, než že by jako jsem potřeboval chladit jídlo. Jo, protože reálně mám ty konzervy. Když sníte konzervu, tak vám z ní vypadne vlastně jako prázdná konzerva, kterou, když si uděláte tenhle ten stroj, tak můžete zpátky naplnit.
Jo, takže potom ten postup je takový, že abyste si udělali konzervu tadyhle, myslím, rajčat, tak potřebujete, myslím, 10 vařených rajčat, což znamená, zasadíte tady 5 rajčat, počkáte, až vyrostou, sklidíte je, uvaříte si je v mikrovlnce, narvete je v tomhletom packaging machine do konzervy a máte zase vystaráno jídlo na jako třeba 40 dní herního času. Jo, takže co se týče té spotřeby jídla, tak ta hra není vůbec náročná a v podstatě vás jako netlačí do toho, abyste to jídlo nějak jako rychle museli začít vyrábět. Samozřejmě voda, to je trošku jiný, tam většinou spotřebujete tak jako půl flašky za den, jo, takže tam na druhou stranu získat vodu je otázka postavit ice crusher. Dokonce, co jsem si všimnul, tak když tam hážete led, tak jednou za často píše, že to ten led jako ohřívá. Takže by se asi nemělo stát, že by ten led vlastně vám podchladil ten systém natolik, že by ta voda byla nepitelná. Jo, ono reálně ta voda v tom má nějaký jeden stupeň. Můžeme to zkontrolovat i tady. No, tady má dokonce 15. Jo, takže tady asi ta voda, co je v tom crusheru, tak má jeden stupeň, ale v trubkách už se ohřála na 15 stupňů. Což na jednu stranu je fajn, protože ta voda vlastně, když je čerstvá a je chladná, tak chladí tuhle tu místnost, takže nemusí jet tady chladič, který mám tady na stěně. Jo, to, jako, je to to samé, co jsme měli, stejná logika, všechno. A ta voda se samozřejmě o to i ohřívá, takže ono dřív nebo později, ty teploty se vyrovnají. Jo, zase voda má velkou tepelnou kapacitu, takže než se zahřeje, tak to trvá. Jo, co je ale podstatný, že ta voda by tady neměla mít prostě záporný teploty, tudíž i když do té flašky nalijete vodu, co má 0 stupňů, 0,01, tak pořád vám to tam už načepuje. Jo, ta voda, abyste ji narvali do flašky, tak musí mít víc než 0 a méně než 100. Nebo aspoň to takhle bývalo, když jsem hrál Stationeers naposled. Možná to třeba nějak měnili. Ještě co se týče těchto spotřebičů, tak oni se zapojují tak, já tady nemám baterku, já ji mám na helmě, že máte, vlastně musíte postavit tenhle ten stůl, který připojíte kabelem elektřinou, pokud tady vidíte nějakou logiku pode mnou, zapnete stůl a potom vlastně můžete napájet i ty věci. Ono samozřejmě teď to bliká chybou, protože v tom nemám nic, co bych mohl třeba uvařit. Jo, mimochodem vidíte, brambora roste i v noci, protože prostě pěstební světlo. Jo, takže potom jenom abyste měli vlastně výrobu jídla, vám stačí tato linka. Mimochodem ten kit na tu linku máte v lendru, takže to nemusíte ani vyrábět. Stejně tak mikrovlnku máte v lendru, že jediný co, tak jsem si vyrobil tohleto. No, pojďme dál. Vedle ledničky mám skříň, kde skladuju věci, které jsem si řekl, že bych si mohl jako nechat. Jo, takže mám tady nějakou nádržku na plyn, nějaký konektor k ní, jo, nějaký ventil a tak dál. Potom tady mám skříň vlastně, kde mám suroviny. Jo, je to proto, že když potřebuji něco dělat, se podívám, co potřebuju, vytáhnu ze skříně, nahážu do stroje, vyrobím, pak zbytek vrátím, jo, abych nemusel furt všech tady těch 8, jako tady mám slitiny, tady mám základní materiály, tak bych to furt nemusel přehazovat zleva doprava, což je otravný. Plus jsem si tady dal ještě štítkovačku a nějaký pláty, který mi zbyly, takže další skříň. Ještě teda jednu skříň mám tady a v ní mám čistě jako rudu, jo, kterou nechci zatím třeba vypalovat, protože si na něco šetřím, jo, nebo jsou to právě jako různé věci, jako nikl a to druhý je kobalt nebo olovo. Tak to jsou věci, které potom používáte čistě asi jenom na ty slitiny. Takže ty nechcete pálit na ingoty, chcete je mít v té formě té rudy, abyste je mohli rozdělávat. No, tady máme pipebender, autolate a electroprint. Co je nový, takže ty stroje vypadají trošku jinak. Mají display, mají tady větráčky. Je to proto, že jsem si na ně vyrobil vylepšení. Jo, tady mám ještě Toolmaker, což je nový stroj, to jsem předtím neměl. Ale ten je v té verzi jak kdyby jedna, jo, vidíte tlačítka. Když tady zapnu ten elektroprint, tak ono chvíli trvá, než ten monitor najede. Na druhou stranu, finta je, že vy můžete klikat, i když to není ještě kdyby najetý.
Jo, takže když tady si najdete printer mod, jo, nebo prostě název toho a mod, tak když tady vezmu tool printer, tak vidíte, že potřebujete už jako pokročilé slitiny. Potřebujete ocel, elektrum, konstantan, solder, což nejsou úplně jednoduše vytvořitelné materiály, jo, ale jdou vytvořit. Tak tohle, když si vytisknete, tak potom do druhé ruky vezmete svářečku a přivaříte to na tu výrobnu a odemkne vám to nový recepty. Jo, to je důležitý, proč to dělat, protože vám to dává jak kdyby nový recepty. Jo, mimochodem tady Toolmaker, skvělá věc, co v něm jde dělat, tak jsou právě ty spreje. Vidíte, že těch barev je tady jako celá řada. Takže si můžete potom barvit kabely, vybavení, trubky, jo, podstatě skoro všechno. Takže to je ta věc, jak potom to mít trošku barevně rozlišený, abyste všechny trubky neměli žlutý a neřešili, co je to sakra za trubku a jestli ji můžete oddělat, nebo vám to rozbije základnu. Jo, plus další věc, jsou tady nástroje, takže kdybyste někde nějaký nástroj ztratili, tak, tak už se dá vytvořit novej. Jo, jsou tady takový ty základy, prostě jako kleště, tady wrench, svářečka a tak dál. Co je zajímavý, tak je tady Arc Welder, což je svářečka, která funguje na elektřinu. Jo, takže nemusíte pak řešit palivo a řešíte jenom, abyste měli jako dost nabitých baterek, kde si samozřejmě bere hodně, hodně elektřiny. Problém je, že na tuhle svářečku potřebujete invar, což je asi nejhorší z těch základních slitin. Jo, a když se na to podíváme, tak vlastně na invar, abyste ho vyrobili, tak je tam strašně malý rozmezí tlaků, jo, i malý rozmezí teplot. Jo. Vy se musíte trefit plus minus 300 stupňů a plus minus 2 megapaskaly. To, že se to dělá ze železa a niklu, to už je v pohodě, jako nikl mám, železo to je úplně bez problému. Takže potom vlastně je dobrý trošku laborovat s tou furnejskou, mít tam nějaký jako regulátory, tyhle věci, abyste se k tomu dostali. No. Tady jsem si dotáhl nějaký bedny vlastně z Lendru, jo, co teda, jako tak tady mám nějaký krámy, tady mám spreje, tady mám semínka. Udělal jsem na to tyhle ty držáky, které se dělají v Autolate jenom ze železa. Co je dobrý, když je dáváte, tak podívat se, kam míří tahle ta šipečka, abyste věděli, kde to má přední stranu. Protože se velmi často stává, že to dáte naopak a pak ten kontejner se otvírá k vám. A je to poměrně k ničemu. Jo, takže tohle jenom, samozřejmě ty držáky jsou tady proto, aby ty bedny nelítaly po celé místnosti, abych je tady mohl takhle přesně umístit. Předposlední věcí, co bych vám chtěl ukázat, je tady recyklátor. Jo, ten funguje tak, že do něho hodíte prakticky cokoliv. Nevím, jestli mám něco, co bych do něho chtěl hodit, jo, ale opiskovačku asi nedám. Jo, možná tady, já nevím, trubky, budu potřebovat vodní trubky, možná ne. Tak jenom na ukázku, maximálně trubky vyrobím znova. Jo, tak když to zapnete a hodíte do toho něco, tak ono to sežere, rozkouše. Teď, co je problém, tak ono to nevyplivne ten čistý materiál, ale vyplivne to jak kdyby směsku materiálů. Stejně jako když jsme dělali nějakou tu slitinu a já jsem ji nedodělal a vyhodil jsem ji z pece, tak stejnou jako směsku materiálu to vyhodí. Já, abych to tady nemusel lovit po podlaze, tak jsem to vyřešil, takže jsem si tady dal prostě čůty. Jo, tady tyhle ty, no, v češtině je těžko říct, jak to nazvat, jo, tady nějaký jako, nějakou tuhletu věc. Lepší pojmenování asi nemám. A je potřeba to prohnat, nebo potřeba hodit tady do centrifugy, která vlastně z toho mixu to rozloží na ty jednotlivý materiály. Co je trošku problém, takže ono většinou, jako jedna věc je, že když něco stojí třeba jedno železo, tak z toho nevyrecyklujete jedno železo, jo? Vždycky je to polovina. Tím, že jsou tady tyhle ty zákonitosti, jo? Že to jsou jako desetinky, protože dělíte dvěma, tak potom vznikají takové věci, jako že tady mám třeba 1,9 gramů stříbra. Což je problém, protože ta hra neumí pracovat s těma desetinkama. A v momentě, kdy já to s tama vyhodím, jo, můžem si to ukázat,
Jak vidíte, že z toho začnou padat tyhle ty jako rudy. Jo, respektive některé věci jsou vyloženě jako reagent mix. Jo, a třeba to stříbro, tak tady mám prostě jedno. Jo, nemám tady 1,9. Takže to je ten problém, že vy z toho, vy všechny ty desetiny vlastně ztratíte. Uchem tohle vypnu, už nebudu asi potřebovat nic tady dělat. Tohle si pak uklidím. Jo, takže na to jenom trošku bacha, ono by asi šlo přes nějakou logiku mu říct, že chcete vyhodit jenom určitou věc. Na druhou stranu to nevím, jak se dělá. Musel bych se na to podívat. A takže to by byla eventuálně možnost. Jo, a druhá věc, samozřejmě vyhazuje vám to čistou rudu. Takže je potřeba to pak vysmeltit, jo. Samozřejmě tady vám to vyhodí reagent mix, což je třeba solder nebo invar. A nejsem si jistý, jestli to jde vysmeltit čistě elektřinou. Brambory už máme vyrostlý. Můžeme vypnout tady pěstemní světýlko. Jo, zase co bych mohl, tak zase ty brambory zasadit. Já je tady asi nechám růst a děj se vůle boží. Aspoň mi budou trošku měnit oxid uhličitý na kyslík. Jo, takže potom tohle si pozbírám. Říkám, nejsem si jistý tím, jak tohle, třeba tato ocel, respektive ono to je jako, že to je jako 1 gram oceli, ale 38krát, jo, na to taky bacha. Jo, takže když máte 38krát 1 gram oceli, tak tohle reálně je 38 gramů oceli. A říkám, nejsem si jistý, jestli to jde vysmeltit v arc furnace, jo, jestli to jde elektřinou, nebo jestli to musíte hodit do forčky a zase mít tam ten správný tlak a teplotu, což by bylo trošku otravný, ale minimálně prostě to můžete takhle vyrecyklovat. Poslední věc pro tenhle díl, takový jako představovací, co máme jako za novinky, tak postavil jsem si tenhle ten sleeper, což pro single player je naprosto zbytečná věc, ale v mulťáku bych řekl, že je důležitá. Teda ono záleží, jo, protože pokud běží server, jo, což tahle hra je primárně multiplayerová, jediný, co, že teď mi běží lokálně server, na kterým jsem připojený a jinak jako je nastavený jako privátní, tudíž se na něho nikdo nemůže připojit, aspoň doufám, tak funguje to tak, jo, když si dáte tab, tak vidíte hráče, jo, případně takhle, aby to šlo vidět líp, vidíte samozřejmě, jak dlouho tady přežívají, vidíte případně ping, vidíte, jak dlouho hraju, jo, protože jsem to pustil a hned jsem spustil nahrávání, tak mám, je to jenom o málo víc, než má ta epizoda. Jo, tak o co jde, tak když ten hráč se odpojí, tak zůstane v tom světě. A tím, že tam zůstane, tak na něho pořád platí pravidla toho světa. Pořád má hlad, pořád má žízeň, případně se mu pořád vybíjí skafandr a tak dál. Tudíž, jedna možnost, co jde udělat, tak tady, když dáte escape, tak tady máte vyčistit odpojené hráče, což aktuálně tady žádný nemám, jo, ale teoreticky tímhle byste toho hráče jak kdyby kopli z toho serveru, že by nebyl reálně v té hře, jo, samozřejmě, když se odpojíte, tak ono tady reálně zůstanete stát. A nebo, když byste tohle dělat nechtěli, tak co potřebujete ten sleeper, ten funguje tak, jo, když ho zapneme, jak se mu tady rozsvítí světla, že do něho si lehnete. No, nemůžete se rozhlížet, což je takový blbý, tady jenom možná tak jako tady vidíme krásnou noční oblohu, ale trošku nám zavazí ty rámy. Tak potom, když jste v tom sleeperu, tak vlastně by vám neměl ubývat hlad a žízeň. Jo, případně možná i další věci, ale asi bych se tam lehal radši bez skafandru. Jo, takže tohle potom na multiplayeru, když prostě máte server, který běží pořád a vy chcete odejít, tak je dobrý asi si lehnout do toho sleeperu. Když to neuděláte, tak normálně, pokud někdo to nebude hlídat a nekopne ty odpojený hráče, tak normálně byste umřeli, jako ta postava. Což by jako dobře nevadilo, protože byste se respawnovali, jo, a potom byste mohli pokračovat dál, dokonce s novým vybavením. Ale je to survival, vy chcete přežívat, vy nechcete po každý umřít. No, ten sleeper má jenom jednu takovou drobnost, že je vzduchotěsný, což může být fajn někde ve váku,
ale je potřeba k němu připojit trubku a venty na, a ventu právě, aby se do toho dostala ta atmosféra, když to máte někde, kde ta atmosféra dýchatelná je. Když byste ho chtěli mít někde, jakože okolo by bylo vzduchoprázdno, tak sem byste museli přivést nějakou dýchatelnou směs. Jo, nevím, jak by to řešilo, potom oxid uhličitý asi neřešilo, jo, to nemám vozkoušený. Ale takhle, když to máte v uzavřený místnosti, kde máte filtraci, máte tady atmosféru, je tady pohodová teplota, tak stačí tady k tomu připojit pasivní ventu a v tu chvíli to funguje v pohodě. Samozřejmě, kdybyste těch sleeperů měli víc, tak nemusíte asi ke každému zapojovat vlastní ventu, ale uděláte nějakou jednotnou trubku, na konci dáte vent a připojíte to k těm sleeperům jako z jedné trubky k několika. Jo, stejně tak, když bych tam hráli nějaký mulťák, tak by bylo dobrý pro každého hráče mít ten jeden sleeper, mít na to třeba nějakou jako svoji místnost, jo, nějakou vyloženě jako nejenom jako jednu, ale mít speciální místnost třeba jenom na tyhle ty sleepery, plus mít pro každého třeba tenhle ten stojan na skafandr. Ono zase v momentě, kdybyste vlastně z jedné strany přivedli všechny ty trubky a kabely, tak pak už jenom vedle sebe můžete dávat ty věšáky na ty skafandry a jenom je jako řetězit za sebe. A potom můžete mít třeba jako 5-6 jako skafandrů, jo, a mít třeba pro každého hráče jeden náhradní, už připravený, natlakovaný všechno. Jo, vyloženě jenom dojdete, oblečete se a jdete někam ven něco dělat. No, takže tolik tady k nový základně. Já jsem věděl, že to zabere jednu dlouhou epizodu. Jo, takže jsem se pěkně rozkecal. Co bych chtěl, tak, jak už jsem říkal, možná, no, nevím kolik epizod zpátky, ale říkal jsem, že co mě nebaví, tak je těžit. Takže jednu z věcí, co bych vám chtěl ještě ukázat, je nějaká automatizovanější těžba. Druhou věc, co bych vám chtěl ukázat, je obchodování, protože to je celkem zajímavý tady ve hře. A možná nějaký, jako, zkusím vymyslet nějaký setup, tady má tam nejde vidět, na tu pec, jo, aby to fungovalo ideálně tím způsobem, že řeknete, hele, chci vytvořit tuhle slitinu, tak mi tam napumpuj tolik paliva, abych měl přesné podmínky. Jo, a mít to už nějakou, jako, nějak jako automatizovaný, a aby to takhle prostě fungovalo. Jo, takže uvidíme, jestli to nějak vymyslím nebo ne. Nebudu to vymýšlet na záznam, protože bych tady jako 3 hodiny s něčím experimentoval a potom ten výsledek vám můžu v podstatě jenom ukázat. Jo, zkusím to udělat přes IC chip, což je, jak ve Stoneworks je programování skrz Lua, tak tady je programování IC chipů skrz jazyk. A teď si nejsem jistý, myslím, že to je MIPS. Jo, což Lua je krásný jazyk, MIPS je šílenost, teda aspoň pro mě. Takže na to se podíváme, nebude to asi tutoriál, kterého byste to 100% pochopili a byli nejlepší MIPS programátoři na světě. To rozhodně ani já nejsem. Ale jenom ukážu, že to tady v té hře je a asi dostatečně motivovaný člověk, no dostatečně zvídavý člověk, si už najde třeba na Stationeers Wiki nějaký lepší návod a ponoří se do toho asi sám. Ale rád bych si vysmeltil už i ty lepší věci, jo, takže to je důvod, proč bych si chtěl minimálně jako tohle udělat u té PC, abych tam nemusel manuálně točit nějakýma kolečkama a zjišťovat, kolik tlaku je potřeba, aby mi to dalo nějakou teplotu a tak dál. No, tolik pro dnešek. Uvidíme se u další epizody. Uvidíme, jestli bude teda mining, nebo trading, nebo smelting, nebo ještě nějaký jiný ink. Já jdu hrát. Vy se mějte fajn. Užívejte si života. A u dalšího dílu se teda uvidíme. Nazdar.